oči. Ty mi jsou teďka momentálně k ničemu. Ale co to je? To mě zajímá. Už jako trošku jsem si na ten styl toho Herobraina, jako styl. Styl prostě staveb, prostě tak nějak zvykl. Jako takže už se nedivím, co to je. A spíš jako k čemu to je. Protože jako on vždycky, když něco udělá, tak to má nějaký smysl. Sice ta pyramidka neměla nějaký... What? A hele, ahoj. Já nevím, ale já si říkám, už moc nelekám. A smívá se. A je to špatně, protože jsem rozespalej. A jako rozespalej, tak se vůbec, ale vůbec nelekám. Takže já to asi přesunu nahrávat. A budu nahrávat, až to budu rozpočítat. Takže... Můžeme tady to budu končit. Ach jo, to nesnáším právě tohleto. Protože právě ten klaj je věčně, ale věčně u vody. A jestli když ho chcete těžit, tak prostě vám tam nateče voda. A tady toho je požehnáno. Takže schovám sem, aby ten zombík na mě nahoru neskočil. No a co to bylo? Já jsem byl na ohlášení, já nevím co. Tak, máme toho fakt, že do mrtě už. Zombíci. Takže já rychle zaběhnu domů a přestanu nahrávat. Takže beru kýmečík a zdrhám. Víš co, prase? I want your meat. No. Anyway, tohle mě trošku vrtá hlavou, k čemu to je. A to je jedno. Že jsem se to ovšem nějak jasný. Jej, teďka jsem si taky vzpomněl, jak předtím u Minecraftu byli pavouci trošku, dalo by se říct, vzácní. A taky bylo vzácní, když vám hodili prostě... Co to budeš? Ty vole, víš, jak jsem se teď lekl. A hele, to je zase tahle pas. Ty vole, jsem se teď ale popravdě hodně lekl. Wow. A já pomám to NTčko. Fuj, tajbo. Ty vole, jsem se tak fakt teď trošku jako po sobou trhnu. Sič si někdy jindy. Nic. It's time to go home. Bojím se, co se stane. Ještě stane. Co to? Já jsem koumal tamhle to, jestli to náhodou je dobré. A oni se spadnou dva. Co to sakra bylo? Táhni. Takže jsem se dostal do téhle kasy nálady. Takže už. Wow, už mě to trošku jako probudilo, takže už mě jsem rozespalý. No anyway, jdeme do baráku.
prd, tohle zavři blbě. Tak. A se příště budu na vás těšit, takže zatím. Takže lidi, já vás tu vítám a musím vám hned něco říct. Jo, hele, Skype už mě nebuguje. Počkat chvilku. Takže, abych řekl, takže, jak si v renderu Minecraftu jsem sám sebe překvapil, protože já měl natočeno strašně hodně partu dopředu, vždyť. Vidí jste mě tam psali někdy, jak já chodím po tom skle, jako proč chodím po tom skle, tak to už dávno jsem měl za sebou, to už, to bylo aspoň takový 2 týdny prostě, a pak bylo takové to streamování, to byla pak menší pauza, jak mě nasral ten creeper. To je menší pauza až doteď. Ještě mám jeden partík, krátkej, který se nevyrenderoval, takže ten spojím pak s příštím dílem. No nic, takže teďka jen otázka, připadá mi to nebo to mám tmavší tu hlínu? Připadá úplně tmavá. Jsem divnej, no. Připadá mi úplně tmavá. Takový celý tmavší mi to připočkat, nemám náhodou já na monitoru jako nastavený jas. Počkat. Kontrast 77 brilliance 90, tak to mám furt, tak jakože WTF. Aha, fail. Já měl nastavení totiž, já mám mody na svém tom Poison Plants, what? Otravují kitky, what? Hej, a úplně mám spadlé FPSka. What? A co to bylo chod, zasal to od Herobrina? Let's find a way. Let's find a way out. Chvilku jsem to zkoušel. A víte, co je fail? Ne, nefunguje, škoda. Vidíte, jak chodím, jak se mi hejbej kamera. Já jsem totiž si stáhl 8 a některé věci z 8, prostě třeba ty stíny a prostě tak, tak mi tu zůstaly. Je to doáje. Tak mi zůstaly prostě věci z 8. Sice jako třeba, když se tak otáčím, tak ta zbraň je furt na místě. V 8 se ta zbraň hejbe do stran. Hele, lávu tam někdo dal. No, anyway. Ale tak, jako, můžete být trošku mírnější, jako ne? Prší? What? Dělá se z toho cobblestone, když prší na lávu? To by mě docela zajímalo. Hej, tamhle! Jo, počkat. Hej, jo, ale syčí to. A máme tu kůži zadarmiko. Tak jsem po ty idioty a už mě neštví. No, počkat, to mám určitě na normál, no. Já nám radši jenom easy. Wow! Tebe se solikl víc jak Herobrem. Máme ten dům, jsem už pokoumal. Já mám tam tu, jsem si bral. Wow, cipni. Tak mi musím mít 3 rány a pak to bude cipni. Teď mě paší, haha. A zase lava spawnutá, tady je lava zadarmo, jak? Ne, nechte mě být, prosím. Nechte mě na pokoji, prosím, vás! A počkat chvilku, moment. Cajk, jsem tu a utíkám. Utíkáme. Takže, abych řekl tak, co teďka mám v plánu v tento pár dělat. Jelikož vás tento mod strašně baví. A jelikož mě také. Já jsem si teď rozhodl, že teďka budu nahrávat docela dlouho. Že to neukončím jen po vykopání nějakých pár šutrů a jako das end, jako to ani náhodou. Já teď konc. Wow, ty jdi do háje hlavně. Ty mi polip klidněj tvůj prdel hranatou. Zombík za mnou. Musím rychle někam do ukrytu. A to rychle. A kam já tu prostě žádný ukryt nemám a ten pavuk mě deprimuje. Jo, takhle jsem ho přitáhl. Wow,
Ty buzerant, ty jeden, já jsem se o tebe sekl. Ale není to nové písmenko? Ne, to je furt to staré. Hej, ty jsi nějaký pomalý pavoušek. A teď zase prší. Sklíčko. Od někoho, teďka nevím přesně to jméno. To je fakt já... Ne! Kde to bylo? Ovečko, ahoj ovečko. Ale další sklo. A tady zase neprší, tady to je hezké. Moje na prd, že... Ty do prdele. Že... Oni se spawnujou. I když je den, ale prší, tak je zataženo. Tak se spawnujou také, ale... Nebo když je bouřka, tak se spawnujou taky prostě. Takže když je bouřka, tak je to prostě challenge. To se mi na tom líbí, jak svině. Ten pavuk mě už fakt ale štve. Hej, jako, ale docela se to nezměnilo. Já myslím, že to tam je jedno a tam je ještě o. Tak pojď, ne, ty idioté. Ty chuj. Wow, spadni si dolů a sypni. Jo, sypl. Já mám půl srdíčka. Takže doufám, že mě nějak Herobrine nemile překvapí. No, já spíš nedoufám. Moment. Cajk, pardon. Počkej, já si tu... Ne, a zrovna se tu spavnu, že? Jo, a měl meč, jem, o něm. Hej, a zase prší? Prší někde. Proč měl meč? Mě by zajímalo. Jak se na mě rozebil v té survival mapce? Jestli tím mečem mě můžu zabít. Jako... Jo, ještě k tomu sklu. Od někoho, nevím koho, prostě tak mě řekl, že po tom skle chodí prostě ten Herobrine, chodí po něm. Ale tak mi jako prosím vysvětli, co se, jako když se spawne takhle tady, jako nebo tamhle dole se teďka spalo. A nejbližší sklo je jakože tady. Tak jakože WTF. Spawnuje se i v dole, kde žádné sklo není. Podle mě, jako nevím, kde jsem na to přišel. A já jsem se koukal i na to fórum, prostě toho, jako, jak to tam update. A nic o tom, že by Herobrine po tom skle chodil, by nebylo. Já jsem jenom četl, že Herobrine grifuje prostě okolí, jakože prostě dělá díry, staví bloky, takže tím asi myslel možná to sklo. A ještě něco. Tam je zase to sklo. Wow. Wow. Aha, to bylo asi zvuk na to, že jeden. Víte, co bych mohl? Dostal menší nápad. A ano, mohl. A víte, čím by mě ten, chuj prostě. Herobrine. Nakrknul, počkat, já si dám takhle na polovinu obrazovky Minecraft a na půlku Skype, protože, tak, abych mohl, když tak jako si číst, když mi někdo něco napíše, tak s půlkou srdíčka do mě sem a hned se drbu pod nosem, a je to pravda, jsou druzy mý milí, a víte, co bych mohl, udělat si dort, wow. Jo, to byla ta brana. Jo. Mám tři vejce. Mám aj toto. Obilí. Tady mám aeter věci. Mohl bych jít do aeteru, pravda. Ale... Nemám obilí. To je špatné. Jako docela se mi nelíbí, že jsem si dal postel na písek, ale teď to nehodlám přesto. Teď ten písek se mi tu taky nelíbí. Už si teď sem radši dám cobblestone. Stejně jako, že se mi nelíbí, že jsem tady dal jen poloviční. Takže tak pak je vidět ta hlína. A teď to musím nechat prázdné, protože by se nešla otevřít ta truhla. Anyway, takže, co jsem teď dostal na nápad? Takže počkat, já si ty věci naházím někam prostě do bedny.
Klidně do nové, i když ty věci mám tam. Tak, nějaké uhlí by to chtělo. A já říkám uhlí, no prdele, nemím klikat. A jdem si to vytlouč. Ta toho cihlí a uděláme si takový menší cihlový domek a já těch pecí udělám mnohem víc. Takovou fabriku si tu uděláme. What? Ještě jednu chci. Takže. Kam ji dáme? Tady je dáme. Put put. A ještě jednu. No, počkat. Musím tam nechat. To vyplním tady to prázdné místo. Tak. A jdem takové. Takže dáme jich všude 10. Doufám, že to nějak vystačí, jo. A teď už nemím počítat. Tak. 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 Tady nalazím zbytek. Tady tak, tak. Ten tečko mám vlastně. Má z toho kouká jen problémy, když jsou v mých rukách ten tečka. To ani já to radši nebudu myslet. A uděláme si loďku, ano, a uděláme si rovnou dvě. Moment. Takže uděláme si další lodičku a ještě uděláme o něco větší bednu tady tu jednu. Takže to si nechám. Počká, už si můžu udělat nějaké kožené brnění už konečně, ne? Tak já půjdu udělat hand na ty. Čapku uděláme. Ještě čudlík mám u sebe. Provázek a ty loďky tu zatím nechám. Stejně jako tyhle věci. A vezmu si jediné, co si vezmu, meč, protože podle mě chcípnu, já vůbec nemám moc těch. To furt prší, pane bože. Ty vole. Fuj, teďka jsem se vyděsil úplně. Fuj, tady byl. Ale teďka jsem se fakt vyděsil. Ty vole. Jako fakt hodně, myslím. Takže na nějaké ovce. Počkat. Když spadne ta voda. Ne, nebude to škoda. Wow. Pochybuju, že prostě po tom skle má chodit. To je plná blbost, kde jsi to sebral, pane bože. Jako třeba je to pravda, ale připadá mi to jak totální kravina. Tady je, tak ale tohle je demence. Ne. Tady je totiž strom, tak to je moje demence potom. Slyšel jsem výbuch nebo ne? Taky mrtě v dálce, hodně dálce. A kravíška, tak pojď sem kravíško a další kravíška. Do prdele. Takový malinký. Tak. Wow, ten ksich tam. Já se objevuju ve vodě totiž. Což není moc chytrý. A rychle si pro svoje věsišky. A ty umři. Ty se mi nelíbíš. Což totiž jiná, seš cikon. A pádem se zabila, nice. Takové triple combo. Midair kill. What? Dva. Byly dva. Au, vrátím si srdce. Demence? Dneska jsem se úplně totálně nasral. Ale prostě a navíc přijdu domů.
a já jsem renderoval jedno video, neřeknu jaké, to je tajný projekt. No, někteří lidi vědí, like TV example, Lepas Depa, Ford, jenom další let's player, možná ještě Brian, ten o tom možná ví, kdo ještě další by o tom mohl vědět. Kdo ví o baseball, to i ten to ví, kdo dál to ví, no prostě tyto lidi to ví. Nedostanete to z nich pro, no doufám, ale snad něco svině. Není menší problém, že prostě já nevím. Vyrenderoval jsem to přes noc úplně v pohodě. Měl jsem asi na, nerenderoval jsem to na C-čko, ale vždycky, když se ukončuje render, tak, cedulka. Co pak nám řekneš, chytrá cedulko, I like you. Cedulko moje. Takže. Wow, to YouTuber sousedí, já jsem se lekl. No, oni nějak stůl nebo něco prostě jim. Nebo něco spadlo na zem. He, tamhle je něco z Lightstone. Úplně epic win. Úplně epic win. A prasata, potřebuji vaše maso. I need your meat, hell yeah. Oh. Gimme. What? Hej, seklo se to. Hej, teďka se spawnuje jak šílený, ty vole. Ty vole, kráso. Hele, jaký písmenko. A zadarmíko. Skočím rovný, uhý. Ej, a dopadl jsem přímo do vody. Takže, ej, pokrém, co pak je to za písmenko? Zase O? Nejsi ty analfabet? Už si jedno O napsal. Nebo analfabet. Je to analfabet? Já nevím, protože si jim jsem asi. What? Dohromady. Máme Enko a pak je očko u spawnu přeci. Tak co dohaj, zkoušíš, Herobrine. Mě neošálíš. Neošálíš mě svým bludným zjevem. No, každopádně, tam je další kravíška, takže budeme zabínkat. Hop! Zuch. Demence. Wow, to je takový chuj ten debil. Ježíš, já prostě když se leknu, tak ani nevím, co melu. Hele, tady se mi to zdá nějaké podezřelé, tady ta větev, tady to. Nějaké uřuzle. A já rychle zdrám, protože se tmívá. A noci bývají hardkorové. Hardkorové jako parky v rohlíku. Zadarmo u stánku. Kde Vietnamci prodávají. Parky v rohlíku. A já jsem debil. Skáču z výšek. Padám do děr. A mám v hubě kalíšek. Padám do děr hlubokých. Wow, to je debil prostě, to je debil už, kurr, no ty nejsi, wow, to je šoky teď, ne, zalez tam, portni se. Utíkáme do domu a máme tu Gorgonu teda jsem říct, teď chci ho úplně zadarmíko, úplně. Úplně všechno, máme to i zadarmo úplně. Úplně takových věciček zadarmíko, že to až není možné. No nic, takže já udělám ještě jednu pec, ano. Pecen chleba se musí středně povařit ve vodě. A pak vám bude chutnat jako rozmáčený chleba. Troll Science for the win. Nechápu co melu, ale bude to něco moc chytrého. A právě jsem jaksi zjistil, že jsem vůbec žádnou krávu pomalu nezabil. Wow, tak to vůbec nebylo chytré. Jo, zapr se. Sázím tamhle na to, jak teďka dostat damage. Aha, tak jsem právě sadil na blbého. Sadil jsem na špatného koně. Tak jsem to blbě položil. A ty jdou prdele. Tak. Ale prd. Musím jako takhle o to.
Wow, to není moc chytré. Tak počkat. Ej, tak ten už vůbec není chytrý. Tak. Muhem. Takže. Doufám, že tady, že to uhlí nějak jako vystačí. Jak tak koukám, tak to je vždycky tak nějak těsně. Že to možná i bude málo, když přijde. No, každopádně ještě tu nějaké uhlí mám, tak jako... Mohu dát nějaké... No nic. Takže si uděláme maso. Výjuluju se. Pak si udělám cihly. Rychle sem. Nemám ještě něco na vaření rychle, dokud tam mám toto. A tam mám pak iron. Iron Maiden. Tak. Těch si ho fakt máme požehnaně. A nevím, jestli to dělal ze 4. No nic, takže doufám, že to dá 4x64, to by bylo úžasné. To by bylo úplně super. Možná, že to nevystačí na to. Ale jenom možná. Nebudem si přeci kazit chutě, nebo náladu teda chutě, lol, já jsem taky troll. Dej, dávej, dávej. Hej, to mě dá o málo, ale nebude to 64. To mě dá o málo, to bude takových 60. I když, může to dát ještě. A tady ty už dovařili. To možná dá o jednu víc, hele. Nebo akorát. Hej, akorát to dá. Nice. Já jsem taky debil. Když jsem dával 4x64, tak proč by to nemělo dát? Já jsem ale fakt úplně idiot, ale už. Jenom 64 breků a jenom. Jenom. To není normální tohleto. Takový kůlovina, já mám jenom 64. Cože? To není normální. Demence, demence, demence zvítězí, i když jsou... Dementi. No běží. Já jsem fakt úplný idiot, ty vole. No nic, takže naskládám jezdy to tam, sežere masičko, chci říct. Tohle si nechám ještě do zásoby. Tohle dáme sem. Lanka. Kostičky. Kostičky. A to zase byly zpívanky. Si pamatuju, jako malej jsem na to čuměl úplně jak... jsem sticha. Moment. Tak. A teď, abych vám řekl pravdu, musíme počkat, že bude ráno. A upřímně řečeno se mě nechce čekat, takže se po dlouhé době vyspím. Vzadu to je moc černé, jako psí kámy. Textury se načítají pomalu. Psíkánská invaze, pane bože. No ono už je, ale tak jako... ano, možná to vyznívá jakože... jsem úplně, že cikány nesnáším. Ale... odpívám na to, co se, koukněte se, co se děje ve Varnsdorfu, co se děje jako v okolí vůbec. A tak, a pak prostě něco teprve říkejte. Počkej, já si dělal ty lodě jak idiot. A teďka to plavu normálně, že? Hej, to už je úplně totální demence. Ale úplná. Demence.
Ují, 360, vole, 360, jo, bum, a rozbil jsem keřík, vole. Tak kde se dělá kili. 360 style. Kdo neví, proč tomu říkám 360, tak ať mě vlas políbí. Ale proč to mám takhle. Vlásky zadarmo líba ti, to by se ti chtělo, že? Ale já se nechám ti políbat nemí vlásky tě. Ale kecal jsem, lhal jsem, nenechám, protože jsem nevím co. Zkouším tu betlovat sám se sebou a nevím proč. Protože jsem idiot. Hej, hej. Každopádně máme lodičky. A jedem. Tu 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 Tohle prostě mohl udělat jedině Herobrine, vy to vidíte, nebo TNTčko. No vlastně, vždycky slyším ten výbuch, tak to je třeba Herobrine, prostě že ničí terén. A ty mi dej maso, děkuji ti. A moment, vlastně mi zase padají do očí. Cajk, já se vždycky sluchátkama, když chytím, jakoby, že mi ty vlasy vůbec nepadají do očí. A je to by jakoby sponka za darmiko. Tak a poprvé nahlednu za tu horu. Modom poušť. Really, really, really idioting. It's really annoying. Takovou cestu se seru. Abych viděl poušť. To není chytré, ale... tak ať. Hej, TNT? Aha, viděli jste to? Prostě on někam spavne TNTčko, odjistí ho a ono bouchne samo. Hej, tak teďka jsem ještě přistihl příčinu. Hej, tak lol, ale... Vidíte prostě? Musím jsem dát TNTčko prostě v pohodě úplně... Úplně, jak by řekl Adam, úplně don't care. Ale já to neřeknu. Wow, zombík. Kde? Tady pode mnou. Pojď ti cikáne, pojď sem. Narvu ti rohlík do huby, abys už hubu držel. Co tam děláš takovou samocený tý... Tý chuji. Co pak jsi tu dělal? A další zombi. Co pak vy tu děláte? Jo tak dva geové, jo? Radši to tu zazdím. Nechci vědět, co tam dělali. Takže... Takže... To je pozná, to je pozná. Hej, tamhle další. Co tam děláš, ty hajzle? Hnus. Pojď sem, já tě zabiju, nezdrhej! On jak mě začne zdrhat. Tak jsem ho vyrušil od ničeho, tu bych chtěl něco postavit. Ale, jak jste si mohli všimnout, ze začátku, tak se všude objevovaly tyhle ty dva, prostě, no, jak s tím krumpáčem, jak stavil. Stavil. Ale teďka už vůbec, ale teďka jsem přešel někde. Kde vůbec ten terén ještě nebyl načetnej. Takže se to tu musel načíst znova. Dát načíst znova. Prostě načíst terén. A je úplně novej, ještě je Herobrinem neposkvrněný. Takže to tak nějak odezírám. Hele, vidím tu. Hej, tamhle to je luxusní kolečko, tamhle. Hej, tam chci. Tyhle bugy jsou úplně nejlepší. Se můžete kouknout prostě, kde máte nějaký mob spawner, jít nad to, udělat si tam značku nějakou vyžít. Ty vole, kolik jich je? Wow!
Hej. Who I am? What? Hej, už mě začíná děsit ten hajzl. Who I am? You are the fucking scaring shit of me. No fucking chicken. Hej, ale to kolo tamhle napravo, tamhle. To vypadá úplně zajímavě, ale úplně. Co to sakra je? Nevím, proč tu furt chodím a komu tu podzemí, ale jak prostě vidí to podzemí, tak máte prostě náladu prostě proskoumat ty jeskyně, které vidíte. Třeba tam je ten komplex té velké jeskyně, no tamhle ten, nebo prostě něco, tamhle ten velký komplex prostě ty jeskyně. To by se chtělo proskoumat, protože nemají hodně velké šance, že najdete diamant, že? Tamhle vidíte, můžete vidět zombíka. Zombíky 2. jak se tam čuvak tady ve vodičce. Jsou ale úchylové, tyjo. Hej, prostě proč mě tak baví koukat? Hej, ono se to bugluje ještě víc. Vidíte? Ono se to furt buguje dál. Hej, mě super buguje Minecraft. Tam je takový Stargate. A přijde tam Tielk a řekne... Ibiáč? Dobře, Tielk FTV prostě. Je demence, mě se prostě ten bug rozšířil, vidíte? Protože tady jsem jen trošku takhle kousíček, ale to je až do vody. Je to demence. Nevím, proč furt koukám, jakože pod tu zem, ale tamhle to mě zajímá. A to chci objevit, a já nevím, kde přesně to je, jestli... Jako kde přesně to je v té dálce, já to nemůžu prostě vodom. Prostě tak počkat. Takhle, tamhle to je, tamhle to je. Tamhle to furt je. Tamhle to furt je. Se půjdu furt jakoby zatím. No a už nevím, kde to je. Jemence. Nějak to pak najdu. Ten buk mě jakože docela udivil, že se rozrostl ještě. Když mám loďku, tak jako... Ne! Ne! Loďka! Loďička! Neujížděj mi! Ne! Dobré. Dobré. A fouku mi! Dobré. Co je to tamhle červené? On snad dal lávu do vody? Jestli ho tak to fakt... Jo, dal. A ta lava normálně teče. To je sakra za bůk. Vidíte ten bůk? Láva teče vodou. Tak to je ale nechytré. To vůbec není chytré. No to vůbec. Takhle přechytračit Minecraft, no to se nedělá. Herobrine, z toho... Hele, ne, zdalo se mi to, nebo tamhle byl Herobrine? Je to trestné, Herobrine. Využívat bugy v Minecraftu, ty trestné. To se platí. Kecám, lahal jsem. Pojď sem, loďko, pojď sem. What? Já jsi ji rozbil. Nee. Já jsem si někdy rozbil. Nee. Demince. No a žijo, začne se zrovna smívat. Zombík? Where? Jsou tam dva, zase dva. Proč jsou ty zombíci takový teplouší? Proč? No nic. Žádný rychle domů. Počkat, kolik mám dřeva? 4, 2, potřebuji ještě 3, chtěl ještě 2 nakácet, cajk. Ne, jedno stačí. Pojď sem. Já fouku mí. Děláme si tu workbench, který dáme takhle do stromu. Uděláme si lodičku.
a pofičíme tu domu. Fičíme jak na diskotéce, fičíme u vítru, fičíme jak vítr v prdelí, fičíme jak mráz záře. Fičí, fičí, už to letí, už to co. No jsem sticha. What? To je nechytrý, on se spadl do vody. To moc nevychytal. A rozštípem si! A tyčky zadarmiko. Tyčky máme zadarmiko. Úplně, ale úplně zadarmiko. Tam je skrče skeleton. Skrče skeleton, skrče skrče skeleton. Ej, skáče tu skeleton, skáče tu skeleton. A víte, co jsem si říkal? A ty vlastně ty brány zase tak lekl do haj už. Já jsem tak nějak říkal, že jakmile já jsem stáhl tuhle tu verzi tohle Minecraftu, tak den na to vyšla nová verze, kde už máte ty sny. Všichni, no, spamujete mě s tím jak svině, já to vím. Nemusíte mi to furt psát, jak idioti, prostě. Vím, že někdo mě to psal u každého videa, nevím, dvakrát, prostě, to je per demence. No. Každopádně. Co jsem to chtěl? Bych si stáhl tu novější verzi, tím pádem bych měl i sny, takže už by mělo smysl spát. Takže... Nevím, jestli se do toho půjdu obout hned teď. Ale bojím se, že by mě to akorát nějak podělalo hru. Což bych fakt nechtěl. He, další lavu tam dal. A zdá se mi to, nebo zatím je další. Ne, to je asi prase, ne? Ne, je to láva. Vidíte, tak když to nahnu, tak je to vidět jako láva. Když koukám takhle, tak to vůbec není vidět. Řekl, že to na straně, tak ta mlha je jakoby menší. To je docela fail. Fejolo, fejolo, fejolo. Fejolo. Fatality. A dva creepsy, to nevěstí nic dobrého. A zase buk. A hele, já bych se odsud mohl kouknout, kde je ten ohnivý kruh. A jít k němu blíže. Jo, jde na mě creeper. Což není... What? Demence! Pane bože, já jsem takový idiot. Já zacouvám do lavy, jak nějaký tyrak. Pane bože, já jsem taky... Making pig flies? What? Making pig fly? Wow. Jsi kaktus pojebá, já ho dám pryč. Tady já si ten kaktus klidně. Anyway. Půjdu rychle do baráku a vyspím se. Asi půjdu stáhnout tu novější verzi toho herobrém modu. Uvidím možná. A jestli ji udělali na 1.8. Tak asi stáhnu 1.8 už, ale to bych neměl Aether mod. Z čehož by mě ta hra... Ty vole! Ty vole! Idiot! Debil, creepl, hajzl, čurak. Pardon, že mluvím sprostě. I pardon ty, nebo každý, kdo mě teďka slyšel jako doma. Bouchni! Bouchni! A tě to zabije! Nice! Takové pěstí dostáváte. Jsem Chuck Norris, vole, zbiju vás všechny provázkem. Jsem Bruce Lee, mlátím provázkem všechny okolo. Zabiju jsem všechny okolo provázkem. Jsem Bruce Lee. Demence! Uhni, nevidím, kostlivec. Demence, utíkám. Zdrhám, bojím se, další láva tamhle. Může to by nechytl ten strom, to tam musel být další. Vždycky ještě zaslepí. Jo! Jo! Střel creepera! Zabo! Ne! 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 Tak ale! Břegíš kostlivec zabije creepera, tak on dropne ten disk do juboxu. Ty vole! Wow!
A tak tohle už fakt bylo hnusné. A já to mám prý bugle, že tam má být portál nebo co, jako. A to mám modré teda, ale jako, že to modřejší mě přijde strašně danější. Nic nevidíte? Ty vo, ko, quick, what? I don't want you. Hey, noč! Vidíte ho? Počkej, já vypnu ty. A on zmizel i noč, já jsem takový kokot. On tu byl noč. Viděli jste ho? A já debil ho nechám zmizet. Ale viděli jste ho, on zabil Herobrem. Hej, já jsem z toho úplně vycákaný. Nice. Počkat. Nemusím na svou marušce. Hej, já jsem takový idiot, proč jsem mu vypnul? Tamhle. Hej. On je, on se spavne jenom za 50 let. On se mi spawne a ne, já ho vypnu. Hej, ale